Zdar, tady Starojda, vítám vás u prvního sobotního videa z vymrzlého auta. Proč první? Protože možná bude druhý, já jsem vám slíbil toho Labla reakci, ale teďka jdu jenom rychle na nákup, ale to bych tu reakci nezvládnul, protože musím být u počítače, takže natočím místo toho jiný video, protože mám teď v hlavě čerstvý myšlenky ohledně zas prezidentů, Topolánka, Fischera, tak tomu něco řeknu. Takže nechám si dneska čepici, sorry za to, v těma brýlema to totiž vypadá divně, uvidíte. A jdem na to, ať nezdržuju. Tak, jak moji věrní fanoušci ví, tak já podporuji na prezidenta toho Pavla Fischera. Ale prostě teďka s tím vývojem a jak do toho stoupil ten Topolánek a tak já to prostě různě přehodnocuju. Protože prostě se tam sváří ve mně takový dva zásadní pocity. Jo. Jedna nějaká osobní jakoby preference a volba a obliba a druhá věc je prostě znalost té politiky a toho pragmatismu tam a tak. No. Já toho Fischera mám rád, protože se v něm kombinuje víc věcí, které prostě fakt se mi líbí. Tím myslím nějakou jako až intelektuálnost, jo, že prostě jako filozofický. Pak ta jeho zásadní zkušenost toho prezidentského úřadu. A jak se vyjadřuje, se mi líbí. I se mi líbí, jak teďka rozjíždí tu kampaň a tak, jo. Já jsem se mu upsal někde do mailingu, takže mi přišel nějaký newsletter a tak. A vypadá to jakoby všechno dobře a je to nastartovaný dobře. Ale prostě něco tomu chybí. A já jsem o tom mluvil už dřív v těch videích, takže zase, když mě sledujete, tak víte, že prostě dneska tu v té politice dominuje prostě takový až to buranství, lidovost taková, jo, to je ten Zeman, to je ten Babiš prostě, Okamura a tak. A aby ten prezidentský kandidát, který teda chce zvítězit, porazil Zemana a ještě měl prostě tu obří podporu, tak nutně to musí být prostě jaký lidový kandidát a musí mít takovouhle mluvu a tak. A já jsem to psal i tomu Pavlu Fischerovi na Facebooku. Jedu tudy, nazdar. Na Facebooku, protože jakoby tam stačí ho zmínit, že jo, a tak, a on to čte. Že prostě ta mluva jako, že má být takhle víc jakoby obyčejnější a tak, mi to lidi lajkovali. Ale ono se mu to furt prostě nedaří. A teďka zase byl na té právnické fakultě a mluví tak jakoby zvysoka a znešeně, jo, má takový jakoby rozlítlý úvahy a tak, a to prostě mně se to líbí, ale to prostě jakoby nefunguje, no. A z tohohle důvodu prostě tohle mi tam jakoby zásadně překáží, no. A do toho pak vstupuje ten Topolánek a k tomu si řekneme, až nakoupím. Tak zatím. Je tu něco vidět? No. Tak jsem zpátky, nakoupeno, zelenina. A jdem. Takže ten Topolánek. Ten se teď vylopnul na poslední chvíli a stal se z něj hnedka jakoby favorit. A mě se zamlouvá, má přesně to druhý, ten druhý protipol, co má ten Fischer, má přesně tu lidovost. Jo, benzín, no, ano. Přesně tu lidovost, takovou až vulgaritu, jo, která samozřejmě není nic cnostýho, ale v té politice prostě to teď funguje a platí. Tak ten to má, jediný z těch kandidátů vlastně, co tam teď je, tak to on má. A může tímhletím konkurovat tomu Zemanovi. Což je možná vlastně potřeba. A to je přesně ten důvod, proč se mi zamlouvá i on. A já vnímám všechny ty kauzy a jakoby jak je problematická osoba, jo, to samozřejmě. A bude se o tom psát hodně, a že Dalík a já nevím co, a Řebíček a všechny tyhle ty věci. Ale, že jo, takovýhle věci má za sebou i Zeman. A taky ho volí prostě polovina obyvatel, jo. Jo, a je potřeba si vyjasnit priority, což je hlavně porazit toho Zemana, no. A Gumák Drahoš, sorry, ten to fakt jako nedá. Ten se klidně do toho druhého kola dostane, kdyby se dostal, kdyby tam nebyl Topolánek. Nebo i s Topolánkem třeba, ale pak nemá šanci, protože by ho Zeman, i když by se neúčastnil debat, tak prostě ne. To jediný podle mě, kdo fakt má šanci, tak je ten Topolánek, no. Samozřejmě přiznám, že mě přesvědčil i Pavel Novák, nadšený ODSák, který jako Topolánka taky preferuje. A to je právě člověk, který nejvíc zná všechny ty aféry a tyhle ty věci, že jo. A takový to, co ten Topolánek představuje pro tu ODSku a tak. A stejně podle mě vnímá ty priority dost podobně a dost ty šance, no. Takže uvidíme, jak se to vyvine, jo. U toho Topolánka je dobrý, že má i dobrý tým si staví, že jo. Bude mu pomáhat ten Horák, co mu pomáhal Pirátům. Jakoby konzultant, nebude mu šéfovat té kampaně, ale bude mu to konzultovat.
on zkoušeli toho Jaroše tam si sehnat, toho známého marketáka z toho, ze středního východu, z Kataru. A ten se mu na to vyprl, že to už by nebylo v souladu s jeho přesvědčením. A zároveň i Topolánek, prostě, když byl v čele té ODSky, tak měl řadu vítězných kampaní, že jo? Několik prostě do voleb a prostě to umí jakoby v tom chodit a je takhle profesionálně na to připravený. Ty ostatní kandidáti nemají zkušenosti politiky. Jo, a to je to, co jsem já i u toho Fischera vypíchnul, že prostě je důležitá jakoby nějaká ta zkušenost. On má zkušenost Fischer s tím prezidentským úřadem, Topolánek zase má zkušenost s tou politikou. A i když to je přímo volený prezident, tak prostě je to v našem parlamentním systému a ten prezident svůj hlavní prostě pravomoci a funkcionalitu má vzhledem k tomu parlamentu a poslanecký sněmovně a senátu, že jo. A je dobrý v tom mět chodit a mít tam ty kontakty a tak, opak jde všechno jakoby hladčejc, no. Takže proto se mi zamlouvá i on, jo. Ale jestli to není běhání čerta ďáblem, jo. O Zemanovi se taky říkalo, že jakoby je zkušený a chytrý a tohle, a že tohle je dobrý a nakonec je takový prostě průšvih a ostuda, že to je fakt jako největší dno, co jde. Tak aby takhle nedopadl případně ten Topolánek, že jo, taky podle mě dokáže být takhle jakoby až nechutný, jo, že to dokáže fakt podělat. Zároveň taky euroskeptický syn, no, tam je spousta věcí, prostě budu to sledovat, tohle mělo být jen krátký video, abych jakoby vedle sebe postavil tyhle ty dva lidi, pro sebe i třeba pro vás. A uvidíme, jak se to bude vyvíjet, no. Tak jo, tak já, tohle bylo to první video, zkusím dneska stihnout ještě toho Lebla, uvidíme, přes den máme nějaký rodinný akce připravený a uvidí se, no. Tak si mějte a zatím čau.